Tento více než 100 let starý objekt v centrální části pardubické nemocnice už nevyhovuje potřebám lékařů ani pacientů. Zatímco stomatochirurgické oddělení čeká stěhování do nového multioborového pavilonu, který vzniká v těsné blízkosti staré budovy, dětská chirurgie se přesune na starou chirurgii. Dětská chirurgie je jediné oddělení takovéhoto typu v pardubickém kraji. Samozřejmě využijeme prostory ve stávajících objektech, které nemocnice má. My to přesunutí plánujeme do oddělení nebo do budovy staré chirurgie, kde musí ale proběhnout předtím rekonstrukce, bude to znamenat drobnou úpravu počtu lůžek. Co se týče přestěhování dětské chirurgie, což je věc, která věřím, že bude reálná v roce 2015, udělám pro to vše, tak je kolem 8,5 milionu korun. Pochopitelně budou některé věci soutěženy, ale je to připravený projekt. Třípodlažní budova půjde po přestěhování stávajících oddělení k zemi. Kdy přesně k demolici dojde, zatím není jasné. Je v centru vlastně fungující nemocnice, takže tam to není o tom přijít a odstřelit, ale myslím si, že skutečně po tom opuštění dojde k jejímu zakonzervování a přípravě demolice, která určitě bude v řádu mnoha milionů korun. V tomto místě se neplánuje s výstavbou jiného objektu. Ten objekt není k rekonstrukci, je opravdu určen k demolici. Tady by mělo být volné prostranství, parkoviště, a tak, aby areál nemocnice sloužil lépe, samozřejmě i v rámci strukturálního plánu. Další prioritou pardubické krajské nemocnice je výstavba centrálního urgentního příjmu. Na realizaci tohoto nákladného projektu se ale musí nejprve sehnat peníze.